OK, kámo, vypadá to dobře. A konečně máme zpátky starý, joj, kámo, ten mantl. To střílí docela přesně. Ty krás, to bude zase něco, no. Zvyknout si na ty nový zbraně. Aha, hned mám buknutý letadlo. Tak jsem na to zvědavej, no. Jdeme tam a uvidíme, co se tam bude dít. Jdeme se na to podívat, dámy a pánové. Petardy, brousky. Chození těžká blbost. Já jsem zvědavej, chat. Jsem hrozně zvědavý, jak to bude vypadat. Zatím píšete, že movement je hrozný, tak jsem zvědavý. Nemůže to být tak hrozný přece. Tak se ukažte, no. Hlavně si zvyknu na ty zbraně, jak se budou předělávat vůbec. Co to je? To je SMGčko, OK. Kámo, ten movement je divný. Nemůže to být tak hrozný přece. Je to nějaký divoký, ty kokos. I ty zbraně, ej, chat, to nějak běhá do stran. No cap, ale ten movement je divoký. Nemůže to být tak. Kámo, ten štít nejde rozbít, nebo co? Ne, má málo, u mě má málo. GG, no. Kámo, ten slide je úplně zvláštní, jakoby. Ten, nevím, no. Musíte se na to zvyknout asi na ten movement. Čiže, jaký je to v buildech? Je to stejný nebo jiný? Jako graficky to je insane, no, jako. To je šílený, ty kráso. Kámo, to je mapa jak z Warzone tohle. Přesně takhle vypadaly Warzone. Kámo, už mě šutí borec. Kámo. Si ani nezahraju, bro. Řeknu vám na rovinu, že je to úplně jiný, než na co jsme byli zvyklí. Úplně ale. To je jak když máte double movement zapnutej. Kámo, nevěřím, našel jsem miníčko. Ale vypadá to šíleně dobře, ty vo. Graficky je to úplně slast. Ježíš Maria. A ty sprinty, kámo, proč ty sprinty ubejvají tak rychle? Kámo, ty ejčete, nejsou ty sprinty nějaký pomalý. Je přece ty sprinty se normálně vyplejtvají hned, nebo se mi to zdá. To nesprintuje, brácho, to nechodí. Proč si budete pro mě muset dojít? Ty konec, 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 konec. Amen, konec, hotovo. To ono se dá healovat za chůze, ono se dá healovat za chůze. LOL. Haha, jedno HP. Oh my god. Ale jako nedá. Co má za zbraň? Chcou pomoct. Pěkně, tam nemám žádný štíty, nic. Stal jsem, kámo, jak si tam dávám ty skoupy? Jo, aha, to podle rarity, to má to, jo, chápu. Co na to říkáte? Jak se vám to líbí, 1 z 10? Nemám náboje do AR-ka. Máš daničku? Dík. Aaaa! Už tam je před náma, Boris, to nedám, to nedám, to nedám. Ty kokos! Oh my god! To si děláš srandu? Tak to nechápu. OK, OK, OK. Tak to jsem nepochopil ten win, jakoby, že jsme dali vůbec. OK. Let's go. Tak jdeme na to, borci. Ještě si chci zahrát jedny rankedy. Pak budeme hrát customky sola o battle passy, OK? OK. Ty kokos, tady to je řežba zbraň. Ty zvuky těch zbraní jsou hustý, ty jo. Hop. Kámo, ta zbraň má šílený damage. Ta zbraň má šílený... Pojďme tady. Musím zajít, co tady je, pojďme se podívat. Co tady zvoní? Tak ta pistolka je jak OP. Boss? U mě boss? To asi nezabiju pistolkou s 21 nábojema, že? Kam šel ten boss? Co jsem to se... Oh, kámo! Kde je ten borec? Tady dupe, tady dole. Já mám klíč do trezoru, klíč do... Co se zabili navzájem? To ukáž trezor. Oh, počkej, počkej. To co je? Nice. Co tady bylo? Tady jsou ty attachmenty. OK, počkej, co? A tady se jí namodovat ty zbraně, jo? OK. To se platí ještě i, aha. Laser SMGčko. Ty kráso, dobře. Haha, OK, OK, dobře, no. Dobře, dobře, dobře. Myslím si, že mám momentálně nejvíc najetou zbraň, jakoby. Jem, rankedy. Já potřebuji bílý, potřebuji bílý, potřebuji bílý. No, medkit, nice. Kámo, to jak to dá, co to bylo, proč to je medkit, co? Kámo, tak ten medkit je krutej. No, co to je za medkit? Viděli jste ten medkit, jak se to dává? To je hustý. Jo, já řídím, aha.
Tak schválně si dáme win v rankedech. To jsem zvědavej. Si možná vemte to. Kroky? To bude ale NPCčko asi. Ten movement si zvyknem. To bude dobrý. Oh, tak jdeme dát win v rankedech, až zjistíme, jaký máme rank a potom půjdeme hrát ty customky o battle passy. Jdem na vás zvědavý, jak vám to půjde v týhle season, teda v týhle chapter. Proč přidali ty attachmenty, nevím, když ty attachmenty jdou dát stejně jenom na určitých místech. Knock, šel bych na close. Nice, krása. Jo, aha, to je SMGčko, to není brokovnice, vole. Hele, movement. Nice, ale jenom 4 movementy. Nebo to se nabíjí. Jo, to se nabíjí. Okej. Nice, mě už to neutáhne notebook. No, to je dost možný, že to hodně lidem neutáhne teďko, no. Jak se to obsazuje, tady někde musí jít klíč, ne? Oh, ten movement je přísnej. Kam se to dává? Semka. Ten movement je libovej, dámy a pánové. Ten movement je libovej. Oh, tak ten je nejvíc satisfying, jakoby. Hlavně je neomezený. Za mě skvělý zatím. Graficky naložený. Jsem zvědavý, jak to vypadá na performance mod. Ale ten movement je skvělej. Přijde mi to trošku jako Warzone, no. Zlehoučka. Zlehoučka z toho mám takový Warzone feeling. Čekujte tu grafiku, však to je úplně nádherný. Jaj. Když to porovnáme s OG season, podívejte se na to, to je prostě už dělaný na Zero Build. Krásný, krásný prostě, úplně, já jsem mega spokojený. Ten Zero Build má teďko úplně jinou dimenzi, ale nezávidím vám ty buildy. Buildy musí být těžký. Já myslím si, že v těch buildech, že hodně lidí přestane hrát buildy teďko. Ostrov, nice. Auto. No, tak jsem dostal laser, kámo, jak prase. Neříkám nic. Kámo, jsem dead asi. Ty kráso. GG. Teď se dostaneme za rank schválně, za třetí místo. Ok. Gold 2, 62%, lol. A ten zvuk, kde je zvuk zloby? Dámy a pánové, jdeme hrát solo Zero Build Custom Key. Nastavte si solo Zero Build, tady se dává Custom Key a kdo vyhraje, vyhrává Battle Pass, ok? Zapínáme kód pouze na YouTube anebo na Kiku. So please, sabarakarajs.